Naděláte si, děti, pak se divíte! Mikuláš! Ale asi nebude anděl. No jak to, že to není anděl, se na ně podívej. Jak je tlustoučkej a má křídla. Ale... Pánové, od teďka už žádná slivovice. Jsme všichni tři zloději, jako, ale jsme převlečený za takový falešný koledníčky, aby jsme mohli krást v těch domácnostech a okrádat jako ty ostatní partičky, které dělají Mikuláše a čerta. A důležité je, že já jsem třeba šéf jej. No, ale vypadá to tak, no. Anička je statečná. My jsme jí mučili mnohem víc a zvládá to úplně perfektně. Hlavně to je dobře do pohádky, že jo? Protože aby jsme nedělali jenom bu, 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 bu. Myslím, že v té pohádce je dobrý, že ty děti mají rádi, že jo? Dneska už jsou ty děti tak zvyklí, že to musí být trošku opravdický, že jo? Takže to zlo by mělo být trošku zlo. No tomu nemám co dodat, takže myslím, že je dobře, že jí tam Pavel škrtí řetězem. Tam daží jako pověsil na hák do vzduchu. A je to skvěle obsazený, protože Anča je opravdu statečná herečka. Ta jednička byla úžasná. A ta dvojka je strašně moc hezky napsaná. Takže já si myslím, že horší být nemůže ta dvojka. A v každém případě to ale nesrovnávejte, protože bude jiná. Protože my jsme tam třeba nehráli v tý. Tady hrají takového velkokrajčího modistu. On je raz na své zaměstnankyně. No a nezdá se, že by nějak hodně věřil na přirozené síly, na anděly a čerty. A to se mu potom vymstí. No, já bych si byl hodně pozorhodný režisér, protože ví, co to je to herecký řemeslo, ví, čím ten herec trpí, čím se ošívá. Je otevřený impulzům, které jsou zdraví, co víc si přát. No, až to jméno bych změnil. Režii má strach, nezní moc dobře. A jeho bratr Děs, režisér má strach, asistent režie Děs. Nezapomeňte říct, že režisér strach umí hladit i nadávat. Řekli jste to, doufám. To k tomu ještě nedošli, ale... No hlavně hladit.